dočetl ho Herbert. Dočetl? Jo. A jak jste kdo daleko? Budu mít lehce spoilerovní... V podstatě jsi... poslední kniha Hlavní linie. Jo. Já to přežiju. Dva díly. Teda anglicky. Proto by to bude těžce spojené rejdi, dobře. Takhle, po, úplně ta, ještě v angličtině čtený. No. Dobrý, se spojenama se bohužel budete muset trochu trochat. Já vás teda vítám na přednášce o lodích Realmen. Tam vod tady máte moc hezkou eskadru. Super Dreadnoughtem v pozadí. Tak, jinak, kdyby někde viděl, co je Honorvers, tak tohle je Honorvers. Tak, jinak, tady máte teda ukázku, jak vypadají honorvertácké lodě. Tak na úvod teda, i když teda všichni už to nějakou zmínost dát, tak proč ty lodi vypadají tak jině? Ty lidi vypadají tak divně, protože je to podmíněno technologií pohonu a taky tím, že Weber si vlastně námořní bitvy Honorvers představil, takže to jsou klasický broadsideový bitvy lodí mezi sebou, boční baterie proti boční baterii, akorát to přenese do 3D prostoru a do vesmíru. Tak loď má vlastně tenhle ten tvar kvůli tomu, že základem pohonu pro lodi je gravitorový klín, což jsou pásy deformované gravitace plus minus 50 kg nad a pod lodí, které vlastně umožní tu loď urychlit na obrovské rychlosti. A ten tvar, co to má, je dán tím, že na každém konci vlastně té lodi jsou dva gravitorové prstence, které generují ten klín. A od sebe musí být nějakou vzdálenost, aby slabové síly roztrhaly loď, když ten klín generuje. Mimo jiné vlastně v Honorvers existuje i cestování hyperprostorem a skrze červí díry a to umožňuje technologie klínu taky s tím, že se generují plachty varšavské, což v podstatě vypadá tak, že se vezme, že se vezmou ty pásy gravitace a udělají se z nich vlastně jako plachty, jako kruhy okolo vlastně na přídě lodi, které vlastně a zádi, které mají vlastně táhnout tu loď pomocí gravitačních vln hyperprostorem. Tak, tady máte důže s křižníkem lehkým, kde vlastně co na těch lodích je dislokováno, jak vlastně se připravilo, jak je to uděláno, tak aby byly baterie proti bateriím, tak vždycky na čumáku a na zádi to má stíhací výzbroj a hlavní výzbroj je koncentrovaná na bočních bateriích. Tady máte ty gravitorové prstence, generování plachet varšavské se umožňuje pomocí cívek generátorů hyperpohonu. A co je docela specialitou Honorvers oproti jiným univerzům, to je samozřejmě to, že můstek je umístěný v jádru lodi, kde je těžce pancéřovaný, a ne tady na vrchu, aby z něj bylo krásně hezky vidět a dalo se co nejít odpravit. Tohle tady je samozřejmě můstek, to je vyhlídková paluba a je tam airlock pro příjem VIP s tím, že na tomto místě obvykle je čestná stráž, když kapitán vstupuje na palubu nebo nějaká vyšší šarže. Vespod to má člunové doky, propinasy a další malá plavidla. Loď vlastně pohání dva fuzní generátory, jeden vlastně na přídi, jeden na zádi. Oni vlastně vedou rozvody do gravitorové místnosti. Tyhle ty hnědý tuky, to jsou senzory gravitiky. A tady vespod máte velení letových operací a údržba pro parazitní plavidla. Tady ta šestka malá vzadu, to je záložní můstek, protože samozřejmě taky skoro žádná jiná sci-fi loď nemá záložní můstek. Tady je počítáno s tím, že výkonný důstojník vždycky dřepí během boje na záložním můstku, například kdyby to hlavní můstek schytal. Jenom pozorní, Star Trek má Enterprise, 3D Galaxy, má rovnou i bojový můstek přímo v té hlavní části, co má uvat. Jenže není obsazený. Tak. Toho obsazil pouze, když potřebuji oddělit ten talíř. Já, oproti jiným univerzum se tady netaranuje. Protože tady by to fungovalo tím stylem, že loď, která má silnější gravitorový klín, vyhrává a tu slabší loď, to v nejlepším případě to se smahne prstence a ta loď není schopná dál pohybu jenom maximálně manévrovacíma tryskama. No ale ani ta větší by se moc nepomohla. To jí pravděpodobně ten klín taky vyzkratuje. No, akorát, to není opravdu o 3 třídy větší. No, jako kdyby to bylo SDčko versus jako torpedoverse, tak je to docela jednoznačný. A Honor kdysi se smáhla
ten kurýrní člun jenom no, proto, že on ještě neměl ten klín styčenej. Bez toho, aby sama měla problém. Jinak, tady vlastně dopředu máte ubikace posádky na přídi, ubikace posádky na zádi a tady vlastně úplně dole je main country, což je celá paluba, kde jsou ubikace výsadky na hodiny. Tady máte vlastně znázorněno, že ono to takhle samozřejmě fyzicky není vidět, ale tady máte, jak přímo vypadá konfigurace pro lety pod prostorem s partnou a varšavský a jak vypadá klín v normálním prostoru. Klín máte nahoře a pod lodí, zatímco vlastně na boku ta loď generuje boční štíty asi cca 10 km od lodi. Boční štíty se dají prostřelit, gravitonový klín ne. Vlastně boční štíty jsou taková slabá odnož gravitonového klínu s tím, že to umožňuje zaštítit loď a odvést vlastně laserové paprsky, pokud to není nějaká silnější ráže, která by tím prošla, nebo pokud to není jako přímo pod pravým úhlem. No. Takhle vypadá klasická taktická formace Hornets, když se dvě flotily jdou mezi sebou navzájem. Máte vlastně každou loď, která si dává nějaký odstup asi plus minus 1000 km, tak aby ta formace byla co nejuzavřenější, co jde, ale zároveň aby každá z těch lodí mohla manévrovat. Primárně to vypadá tím stylem, že se všichni takhle hezky naskládají do wall of battle, hází po sobě boční baterie a potom, když na ně hází boční baterie nepřítel, tak se zaštítí tak, aby samozřejmě se každá loď kryla kvůli tomu, že hrdlo a sukně vlastně lodi jsou nezaštítěny tím gravitorovým klínem kvůli tomu, že by loď potom nemohla akcelerovat. To v pozdějších knihách už se samozřejmě trošku změnilo. Přišly přídělé a zádělé štíty a od nich si pak povíme něco v lodi, kde je potom dostavěno vybavit. Zatím to mi se pohybuje vše v prostoru, tak jak jste viděli Wall of Battle, tak takhle vypadá průměrná taktická formace skupiny eskadrivitelních křižníků. Malé lodě obvykle slouží jako screen, každá vlastně úplně na jiném levelu, tak aby se co nejvíc senzorově pokryla síť okolo formace a nejtěžší lodě jsou samozřejmě situovány v jádru té formace. Ještě něco o realitě nesmí vývoj o Hnoverse. Oproti taky jiným sci-fi, tam ty boje probíhají na miliony a statisíce kilometrů. S tím, že tady máte vlastně klasickou ofenzivní zónu, kdy řízená střela vám dosáhne nějakých 6 až 8 milionů kilometrů. Pokud ji máte nastavenou na co nejvyšší zrychlení, tak má dostřel pouhý milion a půl, než ji vyhoří vlastně palivo pohonu. A potom milion kilometrů od lodi máte vnější obranné pásmo. A obrana Hornets funguje takže rozdělená na tři pásma. První je vnější obranná zóna, tu zajiští protistřely. Vnitřní obranná zóna 500 000 km, kterou taky ještě zajiští protistřely nastavené na vyšší výkon. A pak máte úplně poslední zónu, kterou tvoří vlastně laserová hnízda lodi na 100 000 km. Pokud se střela dostane k lodi, tak 30 000 km od lodi vybuchuje a pak už samozřejmě demokratické město zastaví. Tak, co mají lodě hlavně za výzbroj? Můžete mít tu útočnou, obranou nebo kombinovanou výzbroj. Útočnou výzbroj lodí obvykle tvoří řízené střely, lasery a krejzery. No, obranou výzbroj jsou protistřely a laserová hnízda a kombinací mohou být vlastně prostředky pro elektronický boj. V útočné konfiguraci jsou to vlastně klamné cíle s tím, že střela nenese vlastně laserové hlavice, ale je napěchována prostředky pro elektronický boj a dalšími klamnými cíly. A to samo vlastně funguje na lodi tak, že má vlastní palubní součást systému, které generují rušení, klamné cíle a vlastně další platformy, co se můžou táhnout mimo loď a taky generují falešný obraz lodi a snaží se na sebe přitáhnout střely. Tady máte sehrávací tabulku vývoje řízených střel. Tak, tady to je Mark 13. V dobách základních knih Hornets je to jedna z hlavních capital missile, což jsou vlastně střely pro ty pro těžší lodě, stěny, vidění křídníky a takhle. Následoval vývoj, přišla Mark 16, Mark 23 a Apollo. Takže si pak povíme u každé jednotlivě. A tady ta malá potvora, to je Mark 9 Viper. Tady mám pak píšu detail. Tady máte ještě
přes střelami s tím, že tyhle ty zelené kontejnery jsou laserové hlavice, které vlastně generují při opálení střely laserové poprsky směrem k lodi. Tady máte detail řezu laserové hlavice. Vlastně základem je hafniová tyč, ze které vlastně při výbuchu hlavice jaderné, která je umístěna na čumáku střely, vyjde záření, které vlastně spustí v té laserové hlavici nějaký efekt vlastně s tím, že z toho potom vyjde laserový poprsek směrem proti lodi. Vlastně ta střela probíhá tím stylem, že manévruje, odhodí ukryty, vypálí hlavice, hlavice má vlastně sama svoji pohonnou soustavu, vypálí se do nějaké vzdálenosti před tu střelu, střela v tom okamžiku vybuchne, odpálí vlastně tu vlnu záření a v ten moment máte laser cluster, který směřuje na lodi. A ty laserové hlavice jsou vlastně samostatné v tom, že mají senzorovou soustavu a dokáží se vlastně zaměřit na loď nebo případně na ty kamenné cíle. Záleží na tom, jak si chytrý ten malý počítač střely a těch hlavic. Tak. Tady máte obrázek, vypadá klasická baterie na palubách lodí Královského antikorského námořnictva. Máte tam vlastně zase klasický gravitačními cívkami urychlený odpalovací systém s tím, že každá baterie má dva zásobníky řízených střel, s tím, že kvůli redundanci samozřejmě při poškození jedné či druhé baterie se dá mezi těmi zásobníky přesouvat střela z jednoho do druhého. Protistřely jsou teda mnohem menší, protistřela funguje tím stylem, že nenese žádnou obrannou soustavu, ale je navržená tak, že má mnohem silnější gravitonový klín a ty přilítající střely v podstatě se s nima střetne a vymaže buď to je celé nebo minimálně jejich pohon a ta střela pak už není schopná manévrovat a je neškodná. Tak, tady máte řeknu. Výjimkou teda v protistřelách je Viper, kterému se pak budu věnovat dále. Tak. Dále přejdeme k protistřelám a k bodové obraně. Bodová obrana je obvykle položena na střídačku, aspoň teda u BDMN. S tím, že máte vždycky laserové hnízdo, baterie protistřel, laserové hnízdo, baterie protistřel. Jiná námořnictva Normers to mají jinak. U Havenu to funguje tak, že k tomu, aby to bylo co nejvíc blbůzdorné, tak to funguje tak, že ty baterie, jak střel, grazerů, laserů, tak i těch protistřelových systémů jsou vlastně namontovány jedna vedle druhé. Kvůli tomu byla co nejsnadnější údržba. Je to dodáno i tím, že personál vlastně Hinku není tak dobře vycvičený, jak to mám Michalský. Takže to obvykle probíhá, takže když se něco rozbije, tak se to vymění a ne, že by se to nějak opravovalo. Tady máte vlastně podobu obranu detailů, laserové hnízdo a baterie protistřel. Takhle vypadá zásobník s protistřelem v jedné baterie. Jo, tady mi jedno. Výklo mimo, to je jedno. Takže co máme za ty pilotní monovers? Úplně nejmenší je LACčko, lehký útočný čůr. LACčka jsou vlastně neschopný letu hyperprostorem a jsou určeny jako jednotky pro obranu soustavy. Potom nejmenší jednotkou, která byla schopná letu hyperprostorem, je fregata. Ramene teda už fregaty dávno vyřadilo, ale stále se používají u některých menších námořnictev, zase nemůžou dovolit větší lodi, jako jsou torpédoborce. Potom pak vlastně se postupuje na torpédoborce, lehké, těžké křižníky, bitevní křižníky nebo vodolové bitevní křižníky v pozdějších dnech. Bitevní lodě, které teda Kirmen už nemá výbavy a vyřadilo je z výzbroje už by si dávno. Dreadnoughty, které vidím momentálně teda v pozdějších knihách, dávno nejsou používány, super dreadnoughty, mohle super dreadnoughty, nosiče LAC. A ještě by tady vypadly a místo se ty lodi námořní pěchoty. Tak, tady máte velikostní porovnání od LACčka do torpédoborce, lehký křižník, těžký křižník, bitevní, dreadnought, super dreadnought. A napravo máte Haven, na levou Manticoru. U Havenu tady máte jako příklad třeba i Astrakla skvělá loď, kterou úplně známe všichni z Bazilišku, jako BNSS Sirius.
je něco o RMN. RMN vzniklo roku 1416 na základě čtyř fregat novýhorského kolonizačního trastu, které vlastně čekali na kolonisty z lodě Jason už u planety Mantichora, s tím, že Jason letěl po světelné rychlosti, zatímco ty fregaty byly postaveny o několik stovek let později, s tím, když technologie pokročila a dokázali vlastně dorazit dřív v Mantichoře. A ujistit se, že jí nezaberou nějaké pirátské elementy, které ona tu potom vyštípou ty kolonisty, co tam přiletěli. Když se tyhle čtyři fregaty vlastně tam potkali s tou lodí, tak prakticky z nich bylo uděláno mantichorské námořnictvo. No. Dále se začalo teda RMN rozvíjet a Rambimu křižovatky nikdy nepřekročilo velikost v počtu 20 lodí. Až v roce 1655, která Mantichora dostala první tři, to je ty třídy Adastra a 12 zbytečných lodí třídy Torste. Všechny tyto lodě byly samozřejmě později vyřazeny s tím, že přišly novější třídy Dreadnoughtů a samozřejmě i super Dreadnoughty, když Mantichora měla konečně industriální základ, to by si tyhle velké lodě mohla dovolit stavět. Tak, velký zem přišel 1847, kdy začal král Roger výstavu námořní stavby proti lidové republice Haven. A ta výstavba samozřejmě pokračovala i po jeho nešťastné smrti. S tím, že jak on předpokládal, k čemu dojde, tak se i stalo a v roce 1905 proběhla první válka s Haydnem, následovala druhá válka s Haydnem a v roce 1922 podíval spořený v nejvyšších knihách došlo i do konfliktu se Solárním svazem. Tak, nejmenší jednotky LACčka. Na obrázku máte několik tříd, úplně na vrchu máte třídu Highlander, následuje Shrike A, Shrike B pod ním a třída Katana. Třída Feret nemá zatím grafiku, ale musíme bude vypadat podobně jako Shrike, akorát s trošku jiným výkonem. Jsou to vlastně primárně jednotky pro obranu soustavy. A ty úplně nejstarší LACčka, jako byla třída Highlander, už se nepoužívají vzhledem k tomu, že doktrína využívání LACček se posledně změnila s tím, že se začaly užívat i ofenzivně a ne jako úplně prděvá loď patrolující soustavu. Tak nejdřív o prastarém Highlanderu. Tady máte nějaké údaje. Bylo to vlastně vyzbrojeno jenom jednorázovými výtnici střel Mark 11. Což byla v podstatě střela torpedovodce nebo ráže, kterou se používají lehké křižníky. Bylo to vlastně 4 lasery, ofenzivní a 6 vnízborové obrany. Samozřejmě, když to byla takováhle malá jednotka, jak se to dalo použít maximálně proti pirátům a v podstatě jako policejní lodě s tím, že když by to bylo nasazeno proti čemukoliv jinému než pomalou torpedu, podest nebo lehký křižník, tak by to bylo rozštíváno na kousky poměrně rychle. Tak, pak přišla teda změna v doktríně LACček a vznikl Shrike. V češtině známý jako Dubík. Shrike byl teda poměrně menší, ale mnohem lépe vyzbrojený. Bylo to vlastně zamýšlené jako útočné LACčko s tím, že vyzbrojeno čtyřma rotačníma výběticema střel. A ospalovat to střely takové ráže, že dokázali ohrozit i větší lodě. A její hlavní zbraní vlastně této třídy byl jeden grazer ráže, jako používají bitevní křižníky. Takže v podstatě na blízko pro lodě bojové stěny i tyhle ty LACčka byly docela slušná hrozba. Krom jiného to měl 4 metice protistřel a 6 z doborové obrany a u Aček byla i charakteristika to, že na zádi to mělo unikový modul, který časem se zjistil, že je k ničemu. Tady tam máte březu, tady máte ty revolverové výmetnice, baterii Grazer, která prochází vlastně celým LACčkem a uhlíkovou šalupu na zádi. Jinak vlastně u Shrikeů pak taky to fungovalo tím stylem, že teda operovali ve velkých letkách, nikdy nové pozice, jako byly to letenutí LAC, vlastně doprovodné LACčka byly pak zaměřena, takže posilovaly vodovou obranu lodí s tím, že v těch rollerových měticích neměly třeba útočné střely, ale protistřely. Tak, Bčko. Bčko mám bylo podobné jako Ačko, akorát s tím, že u pozdějších verzí se přišlo se záděvým štítem. A místo té šalupy se to místo zaplnilo tím, že vznikla dodatečná obrana na zádi. A už to mělo 8 metrů protistřel 12 zborové obrany.
takže to mělo mnohem větší šanci přežití v ústním případě. Potom Fredky. Ragnarok Shrine vlastně zaměřen jako LACčko útočné proti lodím. Tak Fred je zaměřený tak, aby v podstatě kryl Shrineky. Takže to neslo čistě jenom raketovou výzbroj. A u Fredu byl původně představen záděvý štít, který byl právě implementován u těch Shrine Bček. Pak přišla Katana. Katana teda není třída Mantichorského námořnictva, ale je jim zapůjčena. Je to Graysonská třída, s tím jedním LACčkem přišli Graysoniani. Už to má kompletně dvoufázový přidělíč záděvý štít a bylo to zaměřeno jako LACčko vesmírné převahy. Kdybych Haven přišel s vlastníma LACčkama jako odpověď na Shrineky a Fredky, tak Graysoniani přišli s Katanou. Katana vlastně funguje tak, že jak jsem vám ukazoval toho Vibrátu protistřelu, tak to je útočná protistřela, buď to jak protistřelám, nebo primárně vlastně byla používaná i jako střela proti LACčku. Jako protistřela začala být využívána díky tomu, že vzhledem k tomu, že to bylo zaměřeno jako stíhací střela, tak to mělo mnohem lepší soustavu senzorů a schopnost vlastně ty střely ničit lépe než klasická protistřela. Tak, tady máte přesu vlastně, jak vypadá Viper, tady máte tu laserovou hlavici na Viperech a tady máte vlastně klasickou Mark 21 proti střelu březu a normální pohodě. Tak, torpédoborce. Torpédoborce jsou vlastně znamená nejmenší samostatné jednotky skupina pod hyperprostorem. Tady dole máte krásný vývoj, jak to probíhalo od starších knih až po současnost. Třída Falcon, třída Chanson a třída Roland. Toto je taky torpédoborec. Když takový trošku odtělejší. Primární činnost torpédoborců je buď jako průzkum nebo jako ochrana konvojů. Ve starších dobách se i torpédoborce používaly jako screening vlastně pro větší formace, ale čím vlastně pro těžší lodě ve formacích to sloužilo, tak vlastně tím pádem byly nutnější těžší lodě, aby fungovaly jako screen. Takže například máme třeba celou eskadru super dreadnoughtů, tak screen tomu spíš dělají bitevní křižníky, protože v objemu palby, co se vede na ty super dreadnoughty, mají ty bitevní křižníky větší šanci přežít, protože tyhle ty malé vrchovky by tam moc neustaly, zejména tomu, že tam tady mají vodovou obranu. Třídy vlastně, co na RMN máte tady jmenované, s tím, že co dělá nejlepší je třída Roland. Začneme Chansonem, protože jednoho Chansona velice dobře známe, a to HMS Troubadour. Což jak víme, byla loď Alistaira McQueena v původních knihách, na začátku série. Zde máte vyjmenovanou výzbroj, vlastně torpédoborce nesou výmetnice, které jsou schopny střílet střely, které jsou torpedoborcové ráže, takže vlastně jsou efektivně použitelné pouze proti nějakým lehkým křižníkům, maximálně těžkým křižníkům. Vlastně platí to tak, že až dojdete vlastně k hranici výterního křižníku, tak už pak začínají těžší střely pro lodě stěny. A myslím, že od lehkého křižníku se používá křižníková ráže. Které samozřejmě mají větší povon a nesou vyšší laserovou hlavici. Tak potom tady máme Chanson. Tady můžete Chanson vidět podle mé určité roky s Pinasama. A dále tady máme nejzajímavějšího člena torpedoborcové sekce, a to Rolanda. Tak, co je Roland? Roland je velmi, velmi velký torpedoborec, který pomalu tonáží a rozměry spadá do kategorie těžkých křižníků. A je to kvůli tomu, že pod jináčkou admiralitou to bylo propagováno jako torpedoborec. S tím, že tam byla velká nechuť, aby vlastně byly stavěny nové lodě těžších tříd, jako jsou bitevní křižníky, těžké křižníky, tak se zahlásilo, že když to teda neprojde jako těžký křižník, tak to vyčlením jako torpedoborec. Ale oni vždycky tak nějak chtěli mít to jako torpédoborec. Tam jde o to, že RMN neurčuje třídy podle toho,
jestli je to náš, ale podle zařazení. A ono to pořád slouží k těm samým účelům jako ty malé perverze. V podstatě jak ono se rostly rozměry a tonáže lodí, vzhledem tomu, jak se měnila taktika boje, tak se měnily i ty třídy a on je to docela slušný příklad. Má to vlastně 12 výmetnic pro Mark 16, což jsou dvoumotorové střely s dostřelem až 163 km, což je docela srovně změraný, protože ty původní střely na torpedovrcích křídnicích i na lodních stěny byly dostřel nějaký docela 7,5 až 8,5 km. Má to už docela slušnou ofenzivní výzbroj a je docela i zvláštní tím, že když se na něj podíváte, tak on vlastně nemá žádnou mohutnější výzbroj, ale má spíš silnější bojovou obranu a veškerá vlastně výstroje a výzbroje a výmetnice Mark 16 jsou umístěny na přídi a na zádi, proto má vlastně i ty kladní vůdní hlavy tak rozměrnější oproti klasickým třídám do té důvodců. Tak, tady máme ještě jednu porovnávačku. Tady jenom v pozadí vidíte těžký křižník třída hvězdní rytíř v porovnání s torpédoborcem Roland. A vedle toho máte klasické torpédoborce. Tak, tady máme ještě Mark 16. Tady máte přijímač telemetrie, datová sběrnice, dvojstupňové a vlastně meritové prstence, generátory, palivo vlastně pro trysky, manévrovací, fúzní reaktor, hlavní sběrnice, telemetrie pro laserové hranice, jadernou hlavici pro odpal střely, přední senzory. Tak a vlastně náklad s 6 laserovými hlavicemi. Tak, lehký křižníky. Lehký křižníky jsou zaměřeny opět na průzkum a slouží vlastně i jako samostatná platforma na první pirátské operace. A třídy vlastně, co se používaly, Vermin, jsou ohrožený Apollo, Talisman, Illustrious, Valiant a Malon a Kamerlink. Kamerlink je taky docela zajímavá třída lehkých křižníků, to je jak něco podměrně detailů. A když se podneme na Courageous, Courageous taky všichni známe. Třída Courageous byl HMS výrazného v češtině HMS neohrožený. S tím, že tu výzbroj, co tady máte napsanou, tak to je pro klasický případ to vlastně třídy Courageous. Což HMS výraz nebyl, protože prošel refitem s tím, že část výzbroje byla nahrazena gravitačním kladivem. Gravitační kladivo je taková zajímavá zbraň, která se montovala jenom na lodě vlastně bitevní stěny. S tím, že to bylo navrženo tak, aby to na krátkou vzdálenost odpálilo vlastně generátory bočních štítů a potom vlastně následovala salová zvýmetnic vlastně energetických torpéd, která dokázala se propálit skrz trup lodě větší sílou, než jsou vlastně klasické bočí baterie. Praxi to samozřejmě moc nefungovalo. Tady máte ještě pár pohodů na něj. Teďka zajímavost, lehký křižní Kamerlink. Jestli jste byli na mojí mariňácký přednášce, tak Kamerlink je náhrada za Broadswordy, což byly těžké křižníky. A je to navrženo jako mariňácký křižník pro kontrolu soustavy. Jsou to tři roty námořní pěchoty, vlastně tahle patří je odpovědí na to, že jak pokročila automatizace a přicházely novější a novější třídy, kde bylo pořád méně a méně námořníků a mariňáků, tak v podstatě na torpedovacích a lehkých křižnících byl zásadný strašně nějaké mariňáky, na Rolandech bez mariňáci nebyli žádní a na lehkých křižnících, myslím, snad bylo zázrak, jestli člověk našel jednu četu nebo jednu rotu. Co si pamatuju, tak jediný lodně, který pak nesly vlastně nějaký větší výsadky mariňáků, jak to byla úroveň roty na těžkých křižnících, třídy Saganami C. Tak opět se samozřejmě zjistilo, že je potřeba mít větší počet mariňáků, tak vznikly i čistě vlastně mariňácké křižníky. Tak když se kouknete na počet výmětných sportních střel a hlavní zbrojové obrany, tak je to opět zase zaměřeno na to, že ta třída dostala podstatnější bodovou obranu. Vzhledem k tomu, že v knihách se přesunuly moje do fáze missile heavy.
Čili velká rubačka na velké vzdálenosti, velkým počtem střel s účelem přehrotit vlastně obrovou obranu nepřítele a odpověď na to byla doktrína ramena, že začali všichni hodně montovat si a viděli celý větší obrovou obranu. Tak, těžké křižníky. Těžké křižníky slouží jako klasické příklady ofenzivních lodí pro napadání konvojů a týlových oblastí nepřítele. Mají mnohem těžší pancéřování než lehké křižníky a zároveň i mnohem těžší střely než lehké křižníky a torpédo konce. Nejnovější třídou vlastně ramena jsou třídy Eskar Saganami momentálně C verze. Ale je docela samé, že Saganami Ačka, Bčka, Cčka jsou sice jedna třída, ale ty lodě jsou v podstatě úplně jiná třída, i jsou označeny stejným názvem. Tady máte pro porovnání stařičký Warrior Class, pod tím vlastně přijde Star Knight nebo češtině Hvězdný rytíř a pod ním máte Edmund Saganami C. Tak, Star Knight nebo Hvězdné rytíře, tady můžete vidět vpravo. Taky známe HMS Fearless ve verzi těžkého křižníku. Už to neslo mnohem mohutnější vlastně baterie i bodovou obranu. A vlastně tato třída byla retkonována s tím, že má mít pouze jednu zbraňovou palubu. Ovšem v House of Steel je už vlastně Star Knight zobrazen se dvěma zbraňovými palubama. S tím, že se zjistilo, že opět jako ty počty, co by měly být po velkém resizingu, když se zjistilo, že ty lidi, co původně nějak byly popsány, jak jsou velké, jako mají baterie, jaké mají baterie, takže to neodpovídá té velikosti, kterou by rádi měly být. Tak se najednou zjistil, že z toho výzbrojice je v knihách vyjmenovávána, tak vlastně tahle ta třída nemůže být kvůli baterii, tak se vymyslel, že se to retkonuje tím, že to bylo za účelem zmatení nepřítele a ve všech oficiálních manuálech je napsáno, že ta třída má takovou výzbroj, ale v reálu měla dvě zbraňové palubě, jako mají vitrní křižníky z těžší výzbroji. Tak, tady máte právě pohledy, kde jsou vidět ty dvě zbraňové palubě. Brodsfordy, Brodsfordy byly tak nějak letem světem, protože už jsem od nich vybral na mariňářské přednášce. Byla to vlastně třída pro podporu mariňářských operací, neslo to posílení prvkor námořní pěchoty, včetně úderné roty, která je vybavená bojovými pancíři, a neslo to výsadkové rekatoplány Mark 17 Avenger a Mark 26 Skyhawk, by nás jednou podporu námořní pěchoty. Výzbroji to mělo slabou bodovou obranu taky, protože ta loď nebyla navržena tak, aby se účastnila nějakých těžkých ofenzivních operací a obvykle samozřejmě musela být doprovázená nějakou větší eskadrou bitevních křižníků nebo těžkých křižníků ofenzivních typů, jako třeba byly ty Star Knighty. Tak, dostáváme se k Saganami C. Saganami C bylo zase zaměřeno tak, aby odolalo velkým salvám vedený proti němu. Takže jak vidíte, má to podstatně větší počet zbrojové obrany a limitis protistřel. A taky je to stejná věc jako Roland v tom, že už nese výzbroj pouze v sestavě dvoustupní výstřel Mark 16. A v C vlastně byla i novinka s tím, že na ně zavedly přídivé a záděvé štíty. Tady opět pro porovnání Saganami C s Hvězdným rytířem a s Paladínkem. Tak, bitevní křižníky. Bitevní křižníky jsou zaměřeny tak, že buď dělají screen na lodním bojové skeny, nebo jsou zaměřeny na parání konvojů a týlových oblastí nepřítele, s tím, že jejich výzbroj a pancéřování je pojmuta tak, že jsou navrženy tak, aby rozstříleli všechno, co vlastně jim přijde pod ruku a aby byli dostatečně rychlé na to, aby uletěli tomu, co dokáže rozstřílet je. Když se zadaří. Když se zadaří. Mají tady zase těžší pancéřování než těžké křižníky a i těžší výstroj. Nejnovější v ramena jsou třídy Agamemnon a Ike. Tak, tady pro porovnání máte úplně dole Ike. Nike je taky taková zajímavá cvíka, že to náší už je to pomalu na hranici bitevní lodě. A pak je mnohem něco pak řekne. A na vrchu máte vlastně
vlastně pro porovnání zase Hvězdného rytíře a pod ním máte Relianta, kterého známe jako HMS Tiger z krátké rytířné války. Tady máme přímo BC-413 HMS Tiger. Relianty jsou zvláštní tím, že byly navrženy jako vlajková loď z eskadér. A obvykle vlastně fungovaly v sestavě, že Relianty doprovázely třeba starší třídy, jako byly Orioni. Vlastně výzbroj, už to neslo větších rážích. S tím, že ještě podle staré doktríny, že bitevní křižníky mají nést velkou obranu na elektrickou výzbroj, neslo 16 grejzů, takže 140 Pak přišly Agamemnony. Agamemnony jsou první třída BCP, neboli kontroly bitevních křižníků. A vlastně významné lodě, se kterým jsme se setkali, jsou HMS Ajax a HMS Duke of Doverty. Ajax byla vlastně vlajková loď Michelle Henkelové a HMS Duke of Cromarty je královní na osobní jachta. Vlastně Agamemnony nesou 360 gondol prostřelem Mark 16, či Mark 23, s tím, že každá gondola nese to 14 Mark 16 nebo 10 Mark 23. Mark 23 jsou třístupňové střely, co nesou lodě, bojové stěny. Tady máte obrázek na to, jak se zadí BCB, pokud použití flatpack gondoly, největšího typu. A tady máte přesně, jak se dají tyto gondoly obsadit. Buď to máte vlevo verzi na Mark 16, ve prostřed na Mark 23 s řídící střelou Apollo a vpravo na klasické Mark 23. Tady máte, jak vypadá náplň BCBčka 3D Agamemnon. Jinak, tahle věc, co táhne Agamemnon na boku, tak to je řídící platforma pro střely Keyhole 2. Zde si něco řekneme Unique. Ano, a tady máte, jak vypadá vlastně klasický Agamemnon, které si s platformou Keyhole, a toto je ona královna osobní jachta. Aby právě bylo dosaženo toho, že královna tam bude mít dostatečné pohodlí a ubytovací prostory, tak se ubrala v podstatě pomalu polovina těch kůmů, co normálně Agamemnon nese. Pak přišla Vike. Vike byla původně navržena jako prototyp s tím, že to bude jedna jediná loď, vlajková loď třídy. Nakonec se samozřejmě zjistilo, že tyhle těch lodí by se hodilo víc. Vike je vlastně tak obrovská s tím, že aby se do ní vměstnaly ty obrovské baterie pro ty dvoumotorové střely, které jsou samozřejmě větší než klasické, tak to muselo mít ty největší rozměry a aby to bylo schopno odolat vlastně realitě toho střelového boje, tak to muselo mít mnohem větší budovou obranu a mnohem těžší pancéřování. Což vedlo k tomu, že to je taková maličká bitě budovat. Co je u nich unikum, je, že to nese standardní komplement návodní vzdušní pěchoty z dob vlastně před automatizací, takže to nese kompletní posilený prapor návodní pěchoty. Tak, tady máte někde vlastně z Keyhole, jak jsem si prodal něco o Keyhole. Keyhole je vlastně platforma jinak pro elektronický boj a taky dělaná tak, aby posílila vlastně telemetrii do lodi s tím, že ty platformy se vyhodí mimo boční štíty dál od lodi a umožní vlastně, když je loď přetočená k jiným nepříteli, tak umožní stále sledovat nepřítele víceméně v reálném čase. Plus je i navržena tak, že je tak velká kvůli tomu, kde se vlastní baterie laserových hnízd, aby byla schopná se obránit. Když je nějaká střela, nebo je odlučí jejím směrem. Tak, odbočíme trošku k marinářským transportům. Tak je ve zkratce. V Matikovského námoří se existují dvě třídy, Rorkes Drift a Gwerel Canal. Rorkes Drift nese první kruh mariňáků, a Gwerel Canal až k tomu ligátu mariňáků z pedutí stejnčů královské armády pro lidskou podporu. Tak, když jsme nakouzitelná LACčka, tak k ní byly vyvinuty nosiče v rámci projektu ANSIO, s tím, že LACčka byla pak velice rychle implementována jako podpora bojové stěny
kampaně jako jednotky pro obranu soustavy. S tím, že místo toho, aby se pokrývala celá soustava torpéd oborci, které byly potřeba jinde, tak se umístil jeden nosič s tím, že dokáže pomalu celou soustavu pokrýt vlastně LACčkama, která jsou schopná ustřílet jakéhokoliv piráta a nějaké lehčí jednotky, které by mohly napadnout soustavu. S tím, že vlastně ty šreky a feret nesly takovou výzbroj, tak byly schopné ohrožovat výtěrní křižníky, které obvykle jsou používány právě pro tyhle ty nájezdy. Vlastně existují dvě třídy, Vermena a to Minotaur a Hydra. Tady máte Minotaur, tady máte vyobrazený šrajk čikopu. Tak, Minotaur byla tady první třída, neslo to 100 ACček, když šrajk nebo feret. A krom toho to mělo i ofenzivní zbroj, aby to dokázalo skutečně nějak bránit sama sebe. Potom přišla Hydra. Hydra nesla větší počet LACček, s tím, že vlastně těch 12 jsou víceméně vyčleněny jako záložní. Byly do toho vlastně implementovány další medice střelek pro Mark 23, aby byla posílena na bodová obrana. Tak, dál máme Dreadnoughty. Dreadnoughty musí jít nic moc neřekneme, protože už jsou Honorbers více významně používány. Měli vlastně nižší výzbroj a pancéřování vitrní křižníky a byly zároveň menší a levnější alternativa za Super Dreadnoughty, s tím, že se dali vyrobit rychleji a levněji. A byly vlastně plně nahrazeny SDčkama během první války s Heimem. Všechny ty Dreadnoughty byly víceméně sešrotovány nebo dány do strategických rezerv. A jinak, co je docela zvláštnost, tak to jsou Nivopary, které vlastně byly zajaty Matichorou, s tím, že jsou to evropské třídy. Ale v době, kdy bylo ještě opravdu nouze o tyhle ty jednotky, a pak přišly vhod i tyhle ty třídy s tím, kdy byly ukořistěny, tak ne, že by se někde používaly tak, že by byly hemenské lodi nasazeny proti hemenským lodím, ale byly spíš jako odstrašující příklad dány do dílových soustav s tím, že když by tam tedy možná hrozil nějaký úder, tak by to ta loď byla schopná ustřílet, i když byla mnohem horší jak technikou. Takže celkovým vybavení vlastně obrany těma vysokým lodím. Samozřejmě pod Janačkou Admiralitou všechny tyhle příjmy Nivopary byly sešrotovány nebo prodány pak do Krysny. Tak, tady máme SDčka. SDčka byly vlastně v knihách nejtěžšími lodí nebo dvě stěny. S tím, že později se přišlo na třídy kontrolový. Poslední vlastně klasickými třídami SDček byla Spinga a Griff. Potom vlastně přišly gondolové skvělenosti jako Medusa nebo Ubiquus. Zase zvláštností jsou hemenské třídy Dickerson a Haven, které taky potkal stejný osud jako Dreadnoughty nebo Perry. Akorát s tím, že tyhle ty byly kompletně prodány Graysonu. Tak, jako příklad těch klasických rozleček tady máme Krále Williama. Král Brilliant je unikátní v tom, že byl navrzen jako první třída pro laserovou střelu Remenho Mark 19, která byla vlastně víceméně vyvinuta Montichorou. A všechny třídy, co vlastně byly před ním, tak ještě používaly to importované laserové střely nebo klasické vojáky. Moc nebyly, ne? Prosím? Že předtím ani moc nebyly? Předtím moc nebyly. Když se koukněte na výzbroj, tak tady je teda skupina. Mělo to obrovské baterie jak laserů, tak grazerů různých ráží. Těžší byly vlastně na třídě a na zádi jako stíhací. A tím, co ty slabší, byly na bocích lodi. Tak vlastně v té době byla ta strategie těch lodí stěny taková, že se to přestřeluje na dlouhou vzdálenost střelama. Snaží se to dostat co nejblíž k sobě, pokud ty lodě vlítnou do sebe a vlastně mohou tou laserovou agresivou výzbrojí, se to všechno vyřídí mezi sebou. V praxi se pak začalo být trošku jiná, protože se zjistilo, ejhle, jedna strana má mnohem lepší střely. No, spíš hlavně kvůli tomu, že ten druhý admirál nebyl totální debil, tak položil stěnu a odjel do Pšany se dostal na energetický dostav. Tak, tak. Bylo by si chtělo se dostat. Praxi na tuto vzdálenost, takže to bylo skupno. Tak a přišli teda kontrolé Super Dreadnoughty. Na obrázku máte vlastně Meduzu nebo Harringtonovou, třeba Harringtonová známá lezen
Ursula byla navržená tady jako první modelí superjednout, s tím, že měla mnohem větší tonáž a největší zrychlení a než měly ty starší superjednoty. A to tady držíme tak, aby to našlo 492 nebo až 800 podle typu modelů prostřely. Ty původní Mark 11 to byly klasické velké modely, zatímco ty Mark 17 jsou ty flatbacky, co jsem vám ukazoval na obrácích předtím, s tím, že byly navrženy tak, aby se tam dokázalo narvat co nejvíc střel do něco největšího prostoru. Kromě jiného to neslo divinice na ty třímotorové střely Mark 23. A opravdu, opravdu silnou baterii proti střel a nikdo. Tady máte vlastně Medusu, Medusu a Herringtonovou. A tady máte vlastně ukázány ty původní větší body. Ještě jeden pohled. Další baterie. A tady jsou body. Tak, potom přišel Invictus. Invictus byl navržen s tím, aby byli schopni právě implementovat platformu Keyhole 2. A co je taky rozdílem oproti Medusám, které nesly i nějakou obrannou výzbroj, a tak Invictusy už byly navrženy tak, aby nesly čistě jenom tunelovou výzbroj. S tím, že všechna ta výzbroj, co je vidíte na mocích, tak to jsou čistě protistřely a laserová hnída. A případně grazery. Jako příklad je vlajková loď Honor Herringtonové HMS Imperator. Potom přišlo Apollo, tak tady máme ještě jednou Apollo pro nás s ostatníma střelama. Tak, pak je to Apollo. Apollo je vlastně kontrolní střela pro kosmické střely Mark 23. A je navržena tak, aby byla použitelná na lodích, které nesou platformu Keyhole 2. S tím, že je to vlastně řídící střela, která je narovaná elektronikou a nacvitelným vysílačem a přijímačem. A je schopná vlastně předávat data, která dostane od lodi těm ostatním střelám, co jsou s ní spárovány v rámci té jedné střelové kontroly. A umožňuje tak teda řízení v reálném čase na vzdálenosti až 150 milionů kilometrů. Poprvé nasadila 8. flotila bitvy u Lopatru v roce 1920 v Kriasboře. A vlastně začínají teďka být plošně zaváděny do všech superjednotů Dalského mantikorského námořnictva. Tak, tady máte ještě obrázek vlastně materie na superjednotu. A ještě jednou je Betoflotil. Jak vidíte, tak Mark 23 je podstatně větší a proto teda ta kontrola je schopná nést menší počet střel, protože je to Apollo mám zabere prostor úspíny skoro ty dvě Mark 23. Jinak ta střela je nastavená i tak, že v momentě, kdy je třeba sama zničená, tak ty poslední data, co předala těm střelám, tak ty střely jsou schopny být potom řízeny klasicky z palubní lodi jako normální střely, nebo případně na základě palubního počítače už se pak navedou na cíl sami. Takže to samozřejmě bylo velice nebylé překvapení. Tak, to bylo všechno a já vám děkuju.